Celkom pohodička. Zablokoval jsem si kartu omylem, že týden bez toho si děláš prdel, vole. Jak jsi takový omylem zablokoval kartu? Komu se jednou stalo? Mi bylo asi 16. Kam jsem měl monku jako svině. Imagine, já jsem byl na Landcraftu. Jsme hráli ještě Starcraft 2 za subu. A já jsem si šel... Já taky, mě se to samý, vole. A já jsem si šel vybrat peníze, ne? Protože jsem tam hrál poker. A já jsem si hrál taky s klapákama. Teď si vybrat peníze. A komu jsem dal 6x špatný pin, protože já bych přísahal, že jsem to pamatoval správně, ale to bylo o jedno číslo mimo. A úplně pičo, vole, tak co je, oni ukradli kartu na potřebu. A najednou, že to je zablokovaný, ne? A teďka kamo, já jsem neměl u sebe ale žádný cash. Že mě chlap z týmu, že to byl Raider of Veriol, mi půjčili peníze na vlak, aby se dostal domů. Já bych skončil tam, kámo. A normálně ti říkám, že to byla konečná. My museli půjčit peníze a na jídlo, jako tam. Je to na 2 dny ten Landcraft, to bylo prostě crazy jako svině. Ale na vlak mi půjčili chlapi, takže pohoda. Jsem jim to potom zaplatil, vole. Přes banku, ale kámo, já jsem měl, no chápiš, tam mi bylo 16, byl jsem úplně v jiném městě, nevěděl jsem vůbec nic, vole. Měl jsem tak věděl, kámo, jaký vlak mi jedá to. A normálně teďka jsem se tam ocitl bez peněz, bez ničeho prostě. 2 hodiny, vole, od domova. V 16 letech a já úplně monku jako svině, že karta v píče a nevěděl jsem, co mám dělat. Vlad Englimo, Vlad není bad, no, do tady tohohle. A máme zery, vole, seta, to je pohoda. Kámo, já jsem dohrál. Kámo, no to ne, vole. No, já musím asi, kámo, no tak já jsem úplně mega v píči. Já nevím, musím hrát takový second wind revitalize, abych přežil vůbec. No já to jsem ale úplně mega bomby na držku. Čau, JJ. Viktor je úplně turbo giga mega counter na Vladimíra. No to je úplně jako dohraný tady, chlapi. To je jako totální konečná. No tak jdem na to, chlapi. Tak pojď, chlape, vole, já tady dosadnu, kámo, takové je rejpovačka jako svině, to mi jdu, kamaráde. Tady dosadnu jenom bytí, jakoby nekonečné bytí, že jako bunte mu tečus. Hovado vyjebaný, vole. Mám z toho gigamonku, kámo. Kámo. To je unfortunate, no. Pojď, to vydávaj, vole. Počkej, vole. Ne, proč? No počkej, ale kde je ten chlap? Jsem rád, vole, že má double buff a kill. Je bomba. Kámo, no tak to ne, vole. Ty pičo, já dostanu úplně totální bomby tady. Jako zase byli jako jistý, že to je over, no. Ty džungly. Jsem neříkal, že to jako chlapi takhle zvládnou, vole, vyhrát ten fight, ale... Kámo. Jsi mega cringeák, ty vole. No to ne... What is this damage? Prostě tam, come on, get me out please, vole, já to nechci dát do teďhle chlapu, vole, Vladimíra. Come on, dávejte si pozor na tom botu, ale do píči. Do tom se tady vrátil s teleportem, no jasný, vole. Nemůžu jít ani pryč, kámo. Použil teleport, ale se zbackoval, for sure. Já potřebuji dát teďka účko reálně, čum. Na to musím flashnout, mě to jedno, kámo. Tohle je jediná šance, jak já si jako recallnu actually. Ne, je to jinak, vole, já prostě musím spálit, kámo, flash účko na waveu, abych se jenom jakoby, abych ho jako clearnul, vole, tu waveku jeho. Protože to jinak jako nejde, no, je mi to líto. Bych přijel celou waveu. A to nemůžu, kámo, k tomhle matchupu. No, že já si jakoby nic neudělám, ale že ani tím dají jakoby roamem ever. Nedáš, vole, mi učení hovno, debile. Ok, on je velký, celkem jasu tady pro farmu, chlapa, je mi to líto, udíš se toho.
odpověď bot. Close one, close one. Docela decent tady tohle. Oni asi mají vole ten plating, actually. Jsem mega greedy, ale v těžkých dobách musíš být greedy. Dokonce někdy aj mega greedy. Kamoš, jeden fuck. Oni toho kámo se tam nemají rádi moc, vole. Jediný to, protože dostal takový shitting je to, že ten Vektor to perma pushuje. Kdyby to jednou freeznul kámo tu linku a byl actually chytrý, tak já se zahraju. Nice, Paťo, nice, vole. Good job, ty magure. Dělej, kámo, on dá fakt bomby, ale... No, to netrefí, kámo. Já jsem mu to schválně vyhrál, kámo, ten hook. Kámo, aj... Kámo, já jsem si to jako zahrál to the best of my ability, no. Já jsem podíval, pojďte to, já vím, že jo, ale... Na 11 je to lepší dojíčka, no, to je true. Jako, podle mě jsem se... Už jsem to jako vyzahrát tady líp nemohl, no. Na tom midu. Škoda, že Elise jako myslím na stun, no. Unlucky, že to je jungle diff, je to gen. Já tady hraju pack and third matchup, a i tak se jakoby snažím něco udělat, a jenom to nejde. Ach jo, vole. Bolest, těžká. Ne, chlape. Tam jako... A tam běžím, no. Jak asi jednou trefíš stun, vole. Takže běžete comeback, ale chlapi, tak nech toho, ale ty svině jedna. Kdyby to ještě dělal to ečko na ten chase tam, ty vole, v té džungli. Mě je shutdown, kámo, jako já to nechápu. Já nechápu lulka, nechápu, jak já můžu shutdown, vole. Že jsem jakoby pissing na hlavu celou hru. Že nemůžu ani dýchat, vole. Vyhlovat Viktor matchup, ale i tak mám shutdown. Extrém. To byl dobrý fight, kámo, actually important, to jsme prohráli, tak to asi over ta hra popravdě. On je ten Viktor, je, kámo, takový trošku debilní. On strašně jakoby face checkuje, ale úplně zbytečně za Viktora. On dvakrát skapal už poslední dva team fighty. No, můžete tady pomoct kapy. Vy jste fakt ale debilní. Pojď do tanku, chlape. Máš tam pentu, vole. On umřel? What? Na co? No co mě pinguje furt? Jako jsem dobrý, nebo vole? Sabro. Nice, jsem rád, že mě zavol elektra v půlu, to je vždycky bomba. Nejdu tam, chlape. Mě to líto. Když můžu, ho? Jak já zakat? Počkej. Dostal hate zakat, no tak to je halus. Možná jí neví? Já tam nebudu chodit kam, oh, ještě, možná vole. No to už ví, vole, don. Kámo, je seta. Set nemá TP, kámo, don't do it. No já jsem ho nějaký píči tady. Budu mít farmit, kámo. Jak mu se ukážu tady na té mapě, tak tam se běhne čtyři chlapy, tam se běhnou.
I just cannot farm. Aho. Kamo. Stůj! No víš, můžu říct, že já tak ten srdce. Jsi fakt čurák, vole. Normálně je Flash Ghost tam popne jak delino. Co mám udělám? Hold up, I see it. No ale proč se tady tohle děje? Kiv. Nemůžeme vole kontestit demo. Ale mezery 2-2 vole, možná můžeme jako actually. Já můžeme, či? Já to možná vyrasolovat, tady je byt. Oh! OK. Upset is doing his things. OK, go for it, upsete. Nice. A to vyšlo nemá. Není smart podle mě jít pro toto. Taky vole. Bláznivá zady tady. E-sporták z týmu LPG. Plynárství. Čuhle mě sidelinit, kam jsou úplně giga behind. A ten Viktor kam taky opadl jak dlyňáček, takže to je fajn. Ty pičo, já se to viny, ale... To je dead, ne? Hup. Bláznivý. Nice. GG kamo, bot potal. Kamo, to je paráda, ale hrát countermatchem na midu. Ani se dělat, vole, že dostáváš bomby a tvůj tým vyhráte. No to je bomba, vole, to je bomba. Mám čas, to asi to zabijet, vole. To je úplná bomba, kamo. To se mi normálně... Jsem neviděl už tak 10 let, ještě když mám counter matchup, že nemůžu nic dělat, tak dostanu cancer úplně všude a všim pro hrou linku, vole, a ty jak jsme vyhráli. Nice. ne, resetíče klapy, žádný takový, vole. Nebla, no tak Zeri může, vole, ta se může vezbláznit. Jste si dělali 1v2, vole, pokud ne, a 1v30? OK. Nevermind. No okay, takže mi dá jako jednou účko, to jsou bomby na hlavu, no. Musím dát velký pozor, vole, na to účko. Ono to je tak jakoby... Zrangí na moje... EQ, vole. To? Má, vole. Chlape, ale bot ti tam hoří. Chlape? Je dva levely behind, je to furt Mordekaiser, vole. To je na tom to nehoří úplně. A mouth fakt je okay. Very nice. Ne! Kámo, psiska vyjebaný. Nice, vole. Uf. Je nepříjemný tady tohle, kámo. Čo? Opa. Teď to nehrál, vole. Byla pěkná akce tady s chlapem.
Čau, Dixi, čus. Easy, klepka, no. Ale Rakan hrál dobře, vole. Tomu dám ten. Rakan Black Shield, mega dobrý, vole. Mega dobře hrál, kámo, chlap. Víš, že neměl strach, kámo, víš, že na vole těchto supportů se většinou posere, ale tady těhle vole chlapáci, kteří jako mají monku z toho, tak Action zahrál, vole, fajn. Na to, kámo, jestli měl pack cancer matchup, tak to bude fajn hra. Čau, Petře, čus. Not bad, not bad.